Dobré večír. Kadyma jsi to došel? Kadyma se chodí. Od silnice bylo zavřený a tak mě Rozára pustila ze dvora. Proboha, chlapče, co tady chceš? Vždyť přece víš, že jsou daná. Máš jaký rozum? Co si lidi o mě pomyslí, jo? A jaký to roznášíš o mě řeči? V hospodě měl se spré vyjádřit, jako by se mnou scházel. No jak tak můžeš mluvit? To jsem já neřekl. A něco musel říct. To jsem jenom povídal, že za tebou budu chodit, že se s tebou budu scházet. To jsi řekl tak veřejno? Přede všema? Přede všema. Tak to už opravdu nevím, kdo z nás je větší blázen. A na mě ses nevohlížel. Mě ses neptal. Na to ses nedíval, že jsou to já. Že špiníš mě? Kdo ti dal k tomu záminku, abys tak o mě smýšlel a mluvil? Já snad? Já ti mám ráda. A nezakrývám se. A nezakrývám toho ani Vávrovi, ani Kemu. A povídám to aj tobě. Ale abys tak o mě smýšlel. No tak to zvostat nemůže. Jemu tě přece nedám. A co chceš teda po mně? Do Brna chci jít. Mám tam práci pro tebe a i pro sebe. Seber se a pojď se mnou. Františku. No co se díváš? Do Brna? S tebou? Já, cizí žena. Jsi jaká cizí žena? Pro Boha milosrdného chlapče. Čeho se bojíš? Když ti sepjatýma rukama prosím, rozmysli si to. Teď se netrápíš jenom ty, trápím se já taky a víc než ty. Já na tebe myslím, tady chodím. A nikdo neví, co nocí jsem pro tebe nesla. Co prosazela ty. Daná jsou. Ale srdcem jsem ti zůstala věrná, Františku. Dušu bych za tebe dala, jak ti mám ráda. Ale to, co ty po mně žádáš, to ti chlapčku dát nemůžu a nemůžu. Rozumíš? Rozumím, ale poslechnout nemůžu. Život jsi mě zkazila a jiné mě nedáš. Mě lítost se mnou, aspoň ty, když tě o to prosím. Ne, chlapče. Nedělej mě život těžší, než ho mám. Já bez tebe nebudu. Tak si jdi, tvrdohlavče, tvrdohlavá. Tého hříchu se s tebou nedopustím, to si nemyslí. Ale pamatuj si, budeš mě ubližovat. Zapomenu na všechno. Na tebe a i na sebe. A zřeším pak už tak, že ani tobě, ani mně žádná pomoc nebude. Co tím myslíš? Posavát nic. Tak to ve mně dřímá a spí. Ale až se hřích probudí, bude potrápení. Tak nebo tak otrávím buď sebe, nebo je. Ale dlouho trpět nebudu. Snad v nejhorší šatlavě nepovedu takové život jako tady. Když mám být už nešťastná, tak ať jsou zkažená na dosvětí. Zničená na celý život. Jak teda myslíš? Ale nepřenáhli se. Mariško, není lepší chvíle, než je dnes. Vávra je napilé, bude spát, nic nebude vědět. O Rozáru jsem se postaral. O 11 hodinách tě čekám na splavu a za 3 hodiny jsme v Brně. Jdi si sám. Já zůstanu, kde jsou. Dobrá, ale nepřijdeš-li ty, přijdu si já za bílýho dňa, jsem pro tebe. Ať se potom děje, co se děje. Františku.